v Jihlavě, jak vidíte. A plně se tady připravujeme na magickou přednášku Yin a Yang. Tady už studujeme symboly Yangové na kostele. No a těšíme se, za chvíli to vypukne. Kdo to tam všechno bude na té přednášce? Bude tam. Budu tam já hlavně. A pak ještě hlavně tam bude tady Bohumír. A taky Raven jakýsi. Raven taky. Ahoj.